Zdravím vás, přátelé, je tu neděle a s ní další online kázání z domácí kazatelny. Vstupujeme do velikonočního týdne, bývá někdy nazýván svatý týden. A já nám přeji sobě i vám, abychom tu svatost mohli novým, hlubším způsobem pochopit, přijmout a prožít. A tak mít užitek z pravého významu svátku velikonočních. Ten dramatický velikonoční Ježíšův příběh je totiž příběhem, který se nás týká. Je příběhem Boží lásky k nám lidem. Tak mým přáním je, abychom tuto Boží lásku mohli zakusit nějak nově, nějak v nové síle, s novou obnovenou vírou. Tak snad tomu trochu pomůže i dnešní kázání. Než jej začnu, chci vám doporučit krátká videa s křesťanskými písničkami. Nazvali jsme je Chválíme v karanténě. Jsou to většinou chvály nebo jiné zpívané modlitby. Nahráli jsme je u nás doma, narychlo, bez nějakého velkého sehrávání a zkoušení. Nešlo nám totiž o nějakou zvukovou nebo hudební kvalitu, i když obojí máme rádi a obojího bychom rádi dosáhli. Ale proč jsme ty písničky nahráli? Chceme vás takto improvizovaně pozvat k tomu, abyste se poslechem a třeba i zpěvem k těmto modlitbám připojili. Tak já ty písničky budu postupně dávat na YouTube a vždycky dám odkazy na Facebook. A zpívejte s námi. A po těch 3 minutách, tak asi zhruba trvají ty písničky, se můžete vlastně, nebo můžete pokračovat dál svojí vlastní modlitbou. A pokud nejste zvyklí se modlit, tak třeba zůstaňte chviličku v tichu a nechte ta slova třeba té písně dopadat na sebe a pak třeba něco Pánu Bohu můžete povědět, jenom svými slovy. Třeba něco, co vás trápí, co máte na srdci, nebo z čeho máte radost. Tak a tak toto půjde asi až do čtvrtka a v pátek mám v plánu přidat poslední písničku, samozřejmě s velkopáteční tematikou. Sobotu potom ponecháme tichou a ona nám připomene to hrobové ticho, které nastalo po té, co Ježíše sněli z kříže a položili ho do jeskynního hrobu, do jehož vchodu potom přivalili ten kámen. No a v neděli, dá-li Pán Bůh, začneme zase zpívat. A já doufám, že to bude radostný zpěv, že budeme radostní ze vzkříšení. Tak pojďme k tomu dnešnímu kázání. Inspirací a základem je biblický verš, který se před pár dny objevil v heslech jednoty bratrské. Jsou to slova Ježíše Krista zapsaná v Janově evangeliu. Ježíš říká, kdo ke mně přijde, toho nevyženu ven. Kdo ke mně přijde, toho nevyženu ven. To je kratičká věta, ale má silný náboj. Je součástí celého kázání a zároveň takové Ježíšovy emotivní diskuse se zástupem lidí, kteří přicházeli, aby Ježíši naslouchali. A na konci tohoto setkání, tohoto kázání, této diskuse, čteme, že se mnoho lidí od Ježíše odvrátilo. Přestal pro ně být zajímavým, nebo spíše přestal pro ně být přijatelný. A mezi těmi, kdo Ježíše opustili, byli dokonce někteří z jeho následovníků. No ale já jsem přesvědčený, že ta Ježíšova slova, kdo ke mně přijde, toho nevyženu ven, patří i těmto zmateným učedníkům, kteří chvíli Ježíše následovali, ale to, co o sobě a o Bohu vyprávěl a kázal, to bylo pro ně tak nepřijatelné a tak pohoršlivé a tak bláznivé, že to prostě s tou vírou v Ježíše zabalili a odešli. Toto Ježíšovo slovo tedy zní všem a zní celými dějinami jako jedno velké ujištění o Božím přijetí. Kdo ke mně přijde, toho nevyženu ven. Tak, mám na vás otázku. Bojíme se pádu? No, možná se někdo nebojí. Takový parkouroví běžci asi se úplně pádu nebojí, jsou na ně zvyklí. Ale myslím, že většina z nás by odpověděla, že ano. Protože při pádu nám hrozí zranění. A čím je člověk starší, tím jsou jeho kosti křehčí a pády mívají vážnější následky.
Ale pádů se bojíme vlastně i u mladých lidí a u dětí. Před časem jsem pozoroval mého zetě Kubu, jak učí Julinku a Aničku jezdit na kole. A bylo vidět, jak se snaží Kuba, aby děvčata pochopila, jak vlastně to funguje, jak šlapat a tak dále. Ale přitom jsem viděl, jak dává pozor, aby nespadli a nenatloukli si. No, kdyby si natloukli, tak ono by se zase asi pravděpodobně tak moc nestalo. Kysličníkem by jim vyčistil odřeninu, možná by utřel nějakou slzečku, případně nudli u nosu a pokračovalo by se dál. Jsou ale i jiné druhy pádů. Například pády morální. Člověk udělá něco, co je neslučitelné s morálkou. A i tento pád mívá zpravidla své následky. Pokud totiž takový pád dobře nespracujeme, stane se vlastně normálním, stane se normou. To chování se stane normou. A to deformuje naší osobnost, ale deformuje i vztahy s lidmi a může deformovat celé naše okolí, i lidi kolem nás. Ovšem nejnebezpečnější ze všech pádů je pád duchovní. Co tímto pádem je? No, on má mnoho podob, ale vždycky je to něco, čím odmítáme Boha. Nevědomně, ale často i vědomně se od Boha odvracíme. Odvracíme se od jeho cesty. Odmítáme nějak Boží náruč a chceme si žít nezávisle na Bohu. Následek takového duchovního pádu je tragický. Čteme o tom v Biblii. Je to duchovní smrt nebo věčné zahynutí. Dlužno ovšem říci, že takovými duchovně padlými jsme vlastně my všichni. I já jsem se od Pána Boha mnohokrát odvrátil. Nevědomně i vědomně. A hluboce těchto svých duchovních pádů lituji. Kdybych v této chvíli tuhle řeč skončil, byl by to pravdivě popsaný tragický stav člověka a lidstva ve vztahu k Bohu. Ale toto není konec příběhu. Je zde evangelium, radostná zpráva o Boží lásce a věrnosti. Starozákonní prorok Jeremiáš vznáší otázky, což ti, kteří padli, už nemohou povstat? Kdo se odvrátil, může se vrátit? Nemůže se vrátit? Tak to říká přesně Jeremiáš. Jeho otázky se ptají po naději. Existuje pro duchovně padlého člověka naděje, že opět povstane? A na tyto otázky zcela jasně odpovídá evangelium. Naděje existuje. Tou nadějí je Bůh sám. Bůh je totiž plný milosti. V Biblii je mnohokrát Bůh popsán jako pastýř, který hledá zatoulané ovce a přijímá je a stará se o ně. A těmi zatoulanými ovcemi to jsme my všichni, kteří jsme duchovně padli. Jak už jsem řekl, jsou před námi Velikonoce období, kdy si více než jindy připomínáme, že Ježíš zemřel za naše hříchy. On všechny ty naše pády a všechno naše selhání vzal na sebe a byli spolu s ním přibity na kříž. A tam také zůstali. Tam za nás zaplatil Bůh. Bůh nás tímto zvláštním způsobem našel. Nás zatoulané. A našel nás, když podnikl misi směrem k člověku. On se stal člověkem. Ponížil se tak hluboko, že se stal člověkem. A potom ještě hlouběji, když umíral potupnou smrtí na kříži. A to všechno s jedním cílem. Zachránit nás. Velikonoce jsou ovšem také i o vzkříšení. Ježíš byl vzkříšen. A Ježíšova slova, kdo ke mně přijde, toho nevyženu ven, ta stále platí, protože Ježíš je živý. A jeho slova míří celými věky i na nás. Půjdeš-li ke Kristu, on tě nevyžene ven. A přijme tě. A nebude ti neustále mlátit o hlavu tvá selhání a pády. Půjde životem s tebou a ty s ním. A duchovní smrt, to věčné zahynutí, které je důsledkem našeho pádu, to už se tě nebude týkat.
A to ani ve chvíli, kdy přijde ta smrt tělesná. Tak možná si se, tak jako ti Ježíšovi učedníci kdysi od Ježíše z nějakého důvodu odvrátil. A to už je v této chvíli jedno. Protože je to za tebou. Rozhodující je, co uděláš teďkon. A já ti radím, pojď ke Kristu. A přicházej k němu pravidelně. A řekni mu o svém pádu. A o svých odřeninách. A o svém strachu. A o svých rebelích. A udělej jedno. Pros ho za odpuštění. Jakkoliv byl tvůj pád hluboký, můžeš přijít k Ježíši. On tě neodežene. Ale jako dobrý pastýř tě nachází. A tu zatoulanou, jako dobrý pastýř tu zatoulanou ošetří, tak on vlastně se postará o tebe a ošetří tebe. A život s Bohem, to je jako mít toho nejlepšího tatínka. Tak jako náš Kuba učí své malé dcerky jezdit na kole a spoustu dalších činností, tak nás Pán Bůh tomuto životu, věčnému životu učí, jako žít ve svatosti. A někdy se mu to s námi daří lépe, a jindy jsme natvrdlí. A někdy se stane, že si při vší jeho péči pořádně nameleme. To je vždycky, když si tvrdošíně trváme na svém. Ale on je nám vždycky blízko. A je nám na blízku se svojí uzdravující a život dávající láskou. K němu můžeme znovu a znovu přicházet. Jeho náruč je otevřená. On nás nevyžene ven.